Povídání s profíky o české gastronomii. No, takže jsi musel přehodit meetingy, jo? No, ale že my vždycky v pondělí máme celý den nebo celý dopoledne do dvou, máme CAPEX meeting, kde prostě procházíme jako lokality, schvalujeme, koukáme se na ty investice, tohle, takže jako je to prostě od 9 od rána do dvou, pak mám další nějaký koli a vlastně, jak mi ten generál říkal, že to bude v úterý, tak jsem nějak vůbec se nepodíval, že prostě a dneska ráno říkám, hele, mám chvilku čas, asi byl ráno ještě zacvičit, vždycky chodím od 6 a přišel jsem do kanclu dřív, tohle říkám, mám jako hodinku, podívám se na ten brief prostě, protože pak bude dlouhý den, a nebo koukám, říkám, ty 12. dneska 12. to dneska v 11. tak jsem vynášel, říkám, hele, jenom se chci jako ujistit, je to dneska nebo zítra? No, mé fúterky, ale já se podívám, no je to dneska. A já, ty vole, tak to nic, jako v pohodě, jako, že jo. Takže jako, kvůli podcastu jo, našemu. Jo, no ještě jsem měl celou dobu sem, já jsem si to přehodil, jsem říkal, hele, tady prostě máme, že máme i ty Burger Kingy, že jo. Říkám, pojďme udělat, prostě začneme Popeyes, Polsko, pak si vemte Burger Kingy a pak já se připojím někdy prostě, já nevím, ve 12, po 12 a dojedeme jako ten zbytek prostě, jo. Takže teď tam mám takovou jako pauzičku, no. Kolik máte teďka v pipeline projektu, jestli to není tajný? Hele, nebo lokací? Jako tajný to není, ale ono se to hrozně mění, ale jako když máme že my většinou máme jako 3letý plán a jako tam se bavím o tom pro Popeyes, že máme třeba tam, já nevím, 100 lokalit vytipovaných, na kterých pracujeme. Ne všechno z toho dopadne. Jasný. To znamená, že letos chceme otevřít nějakých 21, to znamená, ty projekty letošní už jsou víc jako konkrétní, ale taky se může stát, že prostě něco se pak posune třeba do ledna, do února. Takže se snažíme tam třeba přijít ještě s něčím jako jiným, co může být dřív, nějaký obchodák a tak, ale je to jako... No to si pak sednem, protože jako já s BC21 udělám hodně, bych řekl jako pro hodně velký množství klientů, který jako dělají velký domy, nebo velký lokality, nebo ulice. A s dotykačkou analyzujeme vlastně jako i kde se ten biznis jako odhrává. Takže jako ti poskytnu hodně jako podkladů pro to, abyste si mohli ty lokality... Jako my používáme systém na ten jako market planning, který zase jako využívá data z mobilních operátorů, to nám spíš pomáhá vlastně v tom trafiku. Znamená, my si vyjedeme na té mapě vyloženě, prostě jako my tam zadáme určitý body jako trade zóny, které chceme strategicky, zadáš tam samozřejmě konkurenci, znamená víš tu vzdálenost a tak dále, A dokážeme vlastně jakoby z toho vidět nejenom data o tom množství těch lidí, kteří v té lokalitě jsou, ale i třeba demografický data, což je pro nás důležitý, protože pak máme třeba nějaký prostě městečka v Polsku a nevím, prostě kousek od Varšavy. Ale ta Gen Z tam není. Jo. Přesně tak, jo. Není tam, jsou to prostě lidi jako 50+, samozřejmě vždycky to potřeba brát s nějakou jako rezervou, ale je to jako mazet, protože si řekneme, jo, 100 polů čísel, prostě já nevím, 30 tisíc třeba lidí populace, trafik na té hlavní silnici, takovej makovej, prostě říkáme si, hele, to vypadá dobře, pak se jako podíváš, no ale ty obyvatele tady jsou prostě 50 nebo 60+, jo. To jako prostě není. Prostě nevotočíš. Nevotočíš, no. Takže ty data jsou jako hrozně důležitý, takže jakýkoliv další jako zdroj dat může vlastně tomu zase jako pomoct. Prostě si udělat takový lepší obrázek, no. Hele, jako nás poslouchá mraky lidí, kteří jako by i rádi měli Popeyes jako, jaká je vlastně výslovnost, protože já to asi vím, Popeyes, ale... Popeyes, no, Popeyes. Takže prostě lidi, Popeyes, jo, jako tím to začneme, tím podcast, je to Popeyes. Protože to bude Popeyes, Popeyes, jako já nevím, co všechno. Ale existuje ten mustr, vlastně takový ten one-pager pro Popeyes, jako kde chcete být? Je tam... Je jako to nějaká tajný? Strategie, nebo... Ne, jako místo, lokace, jo? To znamená footfall, profil, nevím, něco. Prostě nějaký jasný. Hele, ono, já si myslím, že se to nedá úplně takhle jako generalizovat, protože ty můžeš mít přesně footfall, jako že si řekneš, ty jo, tak tady v obchodách má, nebo že si řekneme, chceme být v obchodácích, který mají footfall 8 milionů lidí ročně a víc. Jsou velký, no. Ale no to jsou jako velký, jo. Teď jsem to řekl jako to číslo, jenže teď tady v těch velkých prostě ty máš potom, já nevím, 20 v tom food courtu 20 jednoté. A někdy ta konkurence prostě a ta kanibalizace toho biznesu je tam ohromná. A pak můžeš mít prostě food court, kde máš přesně tak, nedostaneš dobrý místo. Což je velký jako problém z toho pohledu jako developmentu, protože přesně mi potřebujeme nějakých třeba 120 metrů čtvereční ideálně. A tady ty jednotky jsou zabraný Mekáčem, KFCčkem, Burger Kingem a tak dále, tak dále. A teď tam zbydou ty 80 metrové jednotky, které pro nás jako nejsou. A pak se snažíme vymýšlet jako nějaký kompromis třeba právě v Polsku. Kompromis v tom, že prostě pak nám pronajmou nějaký jako externí sklad vzadu, který zase tou chodbou prostě 50 metrů. Ale už víš, prostě, že tyhle lidi musí chodit tam a zpátky, že musí se někde jako ten zaměstnanec převlíct to. Takže jsou to takový, já nechci říkat kompromisy, spíš se snažíme jako najít tu cestu, jak sám jako dostat. Ale pak máš přesně obchodáky, který mají
5 milionů ročně, ale těch jednotek je tam 6, z toho ti tam chybí prostě nějaký z těch jako hlavních hráčů. Výjdou ti vstříc. Výjdou ti vstříc, prostě levnější nájem a řekne si, OK, tak tady budu dělat obrat, já nevím, prostě plácnu 2,5 milionu a ono to jako může ekonomicky fungovat prostě, než jako se starat prostě o to, aby jsem nahnal prostě, já nevím, udělal 3,5 milionu, 4 miliony prostě obrat, aby to jako ekonomicky prostě fungovalo, jo. Takže, protože ta investice pak plus minus je stejná, je to úplně jedno, jestli otevřeš prostě tamhle, když to řeknu, v Českém Brodě prostě 120 metrovou jednotku v obchodním centru, kde máš ale já nevím 15-20 euro za metr čtvereční nájem, anebo máš prostě Palladium, kde máš 160 euro za metr čtvereční investice, stejná, vyšší nájem, musíš dělat větší obrat, máš tam větší konkurenci, samozřejmě pak jako je to o tom, jestli chceme mít, já nevím, prostě tady 60 lokalit, který každá dělá 2 miliony v tržbu v průměru, protože máš nějaký jako aparát lidí, který musí zaplatit, jak samozřejmě ty větší jako jednotky ti to jako pomáhají jako zaplatit, jo, ale takže jako nemůžu říct, že máme úplně jako nějaký one pager, jako jo, říct, tohle je ono, ale ty technický, jsou tam nějaký určitě jako technický minimální požadavky, přesně, já nevím, metr čtvereční, je tam nějaká, nevím, prostě příkon elektrický, protože prostě naše frťáky, že jo, taky žerou víc, než prostě prodáváme zmrzlinu a tak, takže jsou jako určitý tady ty technické věci a taky už se nám stalo, že jsme jako... Co je minimální příkon třeba pro vás? Jo, hele, já teďka, abych jako nestřel úplně nesmysl, ale teď jsme řešili, že s nějakými novými frťákama se musíme dostat na snad 3x250 ampér jistič, což už je skoro jako drive, to je ostrý. Jako samostatná jednotka, takže kolikrát právě, když se snažíme jako se dostat, tak už musí zase nějaký čas tohle zvýšit trafačku a zase jako další věci, jo, a ty foodcourty kolikrát tady to jako nemají, ale... Jako obchodní centra budou vědět, ono se to neliší od třeba KFCčka Mekáče, ono se to jako neliší, jo, ale zase my jsme teďka testovali nový jako friťáky, který jsou jakoby rychlejší, rychleji se nahřívají, častěji se filtrují, ale jako rychlejš, prostě super, máš to připojit na Wi-Fi, prostě všechno jako sleduješ tohle z toho, ale ten příkon je ohromný, protože já to srovnávám, když máš doma na mé varnou desku elektrickou a pak máš indukční. No. Ta indukční má taky, že jo, ona má ve výsledku jako nižší spotřebu, ale v těch píkách prostě má jako mnohonásobně prostě větší jako příkon. Takže to je přesně jako ono, s tím se úplně jako nepočítalo a ty obchodní centra jako nejsou stavěný, takže pak můžeme vzít tu jako starou technologii, můžeme teoreticky vzít jako plyn, který my jako nechceme strategicky, že jo, zase od té války, jako nechceme jít tady tou cestou, ale to no. Hele, no je to prostě checklist, který jako má výhybky, jako má, můžeš ho nafouknout, smrštit a, tak, no. A musí se to tam jakoby vejít. No hele, Popeyes je, když to řeknu, v éteru teďka horký zboží, jo. Vnímáš to, že jo? Vnímám. Jako, vnímáš to a hlavně to je tím, že těm lidem jako se kroutí hlavy, ty vole, jak to, že tam ta fronta na tom Václaváku furt je? Já nemůžu začít s ničím jiným, že jo? Dost, jako, jak odpovídáš na to, jako proč tam ta fronta je? Hele, no teď už tam ta fronta není. Tak to je první den nebo druhý? Ne, jako už to jako opadalo, ale teda takhle, opadá to, ale neznamená to, že máme nižší tržbu, což je jako super, protože já si myslím, že když ta fronta tam byla, tak to bylo kolikrát kontraproduktivní, ty lidi prostě jako samozřejmě nechtěli jít dovnitř, nebo nechtěli čekat a tak dále, takže tohle z toho jako musím zaklepat, že pro nás jako dobrý, že prostě lidi už nečekají, mí naštvaných zákazníků, protože komu se chce čekat, když to řeknu v uvozovkách ve fast foodu. Hele, ty první dva měsíce, jako já to moc jako nechápu, no, proč to jako bylo. Já samozřejmě jsem za to jako rád. Je to jako super, ale jako vlastně kdybych jako věděl ten tajný recept na to, co se nám jako podařilo, tak by to bylo skvělý. Já myslím, že bychom jako měli nějaký know-how, prostě, který bychom mohli jako prodat dál. Prostě ten jako tam je asi několik věcí, jo. Já si myslím, že první věc je to fakt po dlouhý době, kdy do České republiky vstupuje nebo vstoupil nějaký fast food. Já myslím, že to je od roku 2008, kdy vstoupil Burger King, tak vlastně to je po to víc než jako dekádě, vlastně po 15 letech nějaké jako v uvozovkách jako z těch jako velkých fast foodů. A tím se nechci dotknout nějakých jako menších globálních hráčů, který jsem vstoupili. Další věc je, že si myslím, ta lokalita jako taková, prostě na Václaváku, tohle je prostě jako bomba, líp to nejde, protože no. Líp to prostě jako nejde a je i vidět jako určitý rozdíl v tom, kdy jsme vstoupili vlastně v Polsku do prvních těch jako obchodních center, nebyla to ani jako Varšava, vlastně první byla Wrocław, kdy samozřejmě ten zájem těch lidí a těch médií byl taky jako velký, ale jako s Čechama se to jako nedalo srovnat, to prostě bylo jako enormní, takže ta lokalita si myslím, že tomu dodala na takovým tom jako, že tyjo, tak oni sem jako vstupou, prostě jdou sem jako ve velkým a tak, něco jako, když jsem prostě vstoupil Primark, že jo, prostě na Václavák, tak si myslím, že tohle z toho jako taky mělo svůj efekt.
Určitě my jsme měli jako nějakou marketingovou a PR strategii, kterou mm-hmm. jsme vlastně jakoby si připravili a vlastně ve spolupráci s naším jako franchisorem RBI, to znamená vlastně jsme jako šli po té linii tak, jak jsme si fakt vytyčili, že prostě budeme komunikovat, mm-hmm. nechtěli jsme moc komunikovat dopředu, což zase zbudilo ten zájem těch jako médií. Já si pamatuju, jak myslím, že to byly teď nevím, tyjo, i dnes, kdy já jsem nějaký rozhovor vlastně s paní novinářkou a chtěla už získat tu lokalitu konkrétní. Já vím. A já jsem jí to jako neřekl, že jo, prostě co to bude. A teď oni fakt jako normálně si dali tu práci a šli jako potom Václaváku, obolávali lidi, až prostě najednou jako vydali článek, že prostě my jsme na to jako přišli, kde bude první papajs, jo. Já jsem s tak, ním mluvil, jo, s Verčou. No. Ne, jako to není tím, ale jak ty novináři jako to, ale my jsme prolinkovaný spolu, protože já dělám pro Maj, jako chodí do Maj a v Maji vy budete a to bylo, ještě než jste vznikli, tak jo, vlastně jo, se jako trochu Maj se někde objevil. A vím, že novináři opravdu jako hledali lanýže. Je to tak. Okay. Jako dali si tu práci. Takže neříct, dobrý, takže jasně. Vlastně neříct jako úplně dopředu, byla jedna z těch jako strategií. Hele, byla to strategie i svým způsobem jako PR a zároveň i strategie vlastně v rámci toho jako developmentu, protože samozřejmě my ty lokality máme vytipovaný dlouho dopředu, pracuje se na tom, ale jako nechceme odhalit tu lokalitu jako takovou předtím, než je podepsaná smlouva, protože ti to prostě někdo může jako vyfouknout. Takže je tam i jako čistě ten jako pragmatický biznisový jako zájem. Blokování místa. No. Blokování jako místa, ale jo, tak prostě jakoby proč budeme někde jako říkat prostě třeba, já nevím, rok dopředu, půl roku dopředu, prostě, že budeme zrovna jako tamhle, prostě ty lidi to stejně zapomenou, to znamená prostě byla to nějaká jako strategie, asi ne úplně za tím účelem jako vyvolat ten jako bás, já myslím, že to mělo jenom ten efekt, ale jako určitě prostě tu strategii jsme měli a drželi jsme se toho a prostě si myslím, že nám to vyšlo. No a pak samozřejmě je to jako ta náhoda toho, že zrovna jako v té době, kdy jako otvíráš, takže se jako ve světě neděje nic jako zajímavějšího, než prostě, že jako vstupuje Popeyes do České republiky, jo, protože můžeš mít všechno připravené skvěle a teď prostě si vem, že jako ráno se probudíš a něco se stane prostě, něco jako já nevím, přesně začne válka, nějaká krize někde, prostě jo, se něco stane, nějaký politik, jako, a najednou prostě jako ten mediální prostor tam jako není. A to je prostě fakt, jo. A myslím si, že my jsme prostě měli to jako i štěstí v úzovkách, že asi nebylo zrovna jako nic jiného o čem jako psát. A prostě ty média přišly a objevilo se to jako všude, jo. A já vím, že třeba ještě 14 dní zpátky, myslím tím jako před tím otevřením, tak byly třeba jako určitý média, který třeba přišli a teď jako řekli, hele, my jsme jako přijdeme s kamerou, natočíme něco, uděláme tohle, teď jako zjistíš vlastně, že oni za to chtějí jako prachy. Já jsem v tomhle jsem byl trošku jako naivní asi. A říkáš si, tyjo, hele, já nevím, asi ne, jako děkujem tohle, já myslím, že už máme jako normálně takový nějaký ty média, který o tom chtějí psát, jako čistě z toho biznesového hlediska. No, a jako tak jsme jako slušně jako odmítli a jako říkám, my jsme z toho nechtěli úplně dělat jako nic jako show, že prostě by tam přišli jako úplně, samozřejmě měli jsme nějaký jako influencery, asi jako má každý, ale že tam bude nějaká jako, nevím, prostě módní přehlídka jako prostě celebrity. No a stejně prostě jako ty média jako přišli, protože najednou ten den předtím tam byli ty kluci, kteří čekali těch 26 hodin, což bylo najednou zajímavý, že lidi chodili prostě na mé okolo Václaváku, teď se jako fotili a vy tady fakt jako čekáte prostě na zítra na otevření. No my tady jako čekáme a teď přišli přesně lidi, já nevím, i z České televize paní přišla jako večer, že to, tak to bylo jako fajn, domluvili jsme se na druhý den vlastně jako na rozhovor, prostě tohle a to je to, co jako chceš, prostě nechceš tam mít jako nějaký prostě soukromý média, který si teda někde na Instagram vybalíš jim prostě hromadu peněz a to, aby to působilo prostě jako nepřirozeně. Zaplať pánbu, že tenhle ten oldschoolový model už neplatí. Jo. My jsme jako s Jelenem prostě neměli ani anglický stránky a všichni nám prorokovali, jako, že jsme jako úplný jako nýmandi a že to je jako totálně proti všem. Ono, jako jsme to tak jako neřešili a vlastně i jsme to neřešili, protože se nám to jako podobně úplně nestálo. Ale já tam vidím ještě, možná si troufnu říct, jeden takový makrotrend nebo makro důvod. Jako jak dělám, my děláme s dotykačkou, analyzujeme hodně dat, vlastně celý gastrotrh a hodně se v tom hnípem. Do toho oborově, jako bruslíme a do toho hodně dělám jakoby s těma retailovýma centrama a data a jako exaktně. Jo. A já si myslím, že jste trefili dobu, kdy fast food obecně je v kurzu. Jo? A má to kořeny v covidu. Jo? Protože jestli něco covid vyhrálo, tak prostě jako drive-thru a, jako a fast food. Jo? To prostě si prostě přiznejme, že Mekáč jako zažil prostě jako druhý Vánoce. Jo? A fast food furt zažívá Vánoce. A vidíš to jako na individu nebo nezávislých, když to řeknu, burger places. Jo? Vidíš to i za hranicema? Jako Burgerson, Burgerman. Jako je ten hype vlastně post-covidovej? A
nebo je, nebo máte i nějaký informace o společnosti, že se v ní děje nějaká něco, co Hele, přispívá? Ono celkově ten jako QSR segment a Jako quick service restaurant, jo, a že jako fast food taky občas použiju, jenom možná jakoby, aby lidi věděli, co to, takže ten QSR segment je hodně jako rezistentní vůči, když to řeknu, jako nějakým negativním vlivům, ať už to jsou ekonomický, nebo právě třeba ten COVID, který přesně jako ukázal, že prostě ty restaurace rychlého občerstvení, vys třeba přesně ty jako drivey, anebo i to byl prostě ten delivery kanál, který vlastně spoustu tady těch jako QSR značek vlastně jako měli už, to znamená nemuseli s tím začít vlastně v době toho covidu, nemuseli se to učit a tak dále, tak že vlastně jakoby ten QSR segment je hrozně rezistentní tomu. A čím to je? Je to tím drive-thru nebo? Hele, no, nebo je to takhle, když se bavím o tom covidu, tak si myslím, že to přesně bylo to drive-thru. Prostě a infrastruktura. Jako, infrastruktura. Dodání domů. Je to tak, spoustu těch restaurací prostě má i ty takzvané jako high streety, přesně jakoby na těch jako, já nevím, na Václaváku, prostě na Andělu, na Ipáku, tohle, kde máš nějakou možnost, já nevím, okýnka a tak, že jo, ty restaurace dřív takhle byly i stavený, to znamená, že prostě ten prodej vlastně jakoby hygienicky mohl jet dál prostě a v rámci těch jako restrikcí si myslím, že tady ty prostě restaurace jako nechci říkat jediný, ale nemuseli se úplně přizpůsobovat, prostě měnit nějakým způsobem tu dynamiku v té kuchyni prostě toho provozu a mohli fungovat dál. Co se týká potom, já si myslím, že to je teďka ten jako trend další a to je samozřejmě inflace, kdy prostě lidi díky té inflaci tak jsou víc citliví na cenu a samozřejmě vstupy prostě rostou všem, rostou nám, stejně tak prostě jako rostou jakýmkoliv restauracím, ale ty restaurace si myslím, že prostě musí promítnout ten vstup, vlastně jakoby ten navýšenej vlastně jakoby ty ceny těch vstupů nějakou přímou úměrou prostě na toho koncového zákazníka. A řekněme, že ten jako fast food si může dovolit o něco prostě si ponížit tu marži a prostě nemusí zdražovat tolik. Protože food cost nebo protože co? Proč si to může dovolit? Food cost může to být i, když to řeknu, prostě jako nějaká jako ekonomická stabilita té společnosti jako takový a tak dále. A samozřejmě prostě tady ty velké jako firmy mají lepší vyjednávací schopnosti s těma dodavatelema, mají většinou nasmluvaný kontrakty prostě třeba na rok dopředu, to znamená, že prostě najednou... Nejseš jako vyšokovaný. Ale nejseš úplně, nebo nemusíš být, samozřejmě vždycky záleží prostě, kdy si to jako vyjednáváš. My jsme třeba v tomhle tom měli poměrně jako nevýhodu, protože jsme vlastně začali, že jo, já nevím, na konci roku 2022 vlastně jsme získali tu, řekněme, jako licenci a teď začneš jako jednat, tak to přesně trefíš ten jako pík, to znamená, že prostě jako ty, co vyjednávali půl roku před náma, tak prostě měli ty hranolky vyjednaný na rok dopředu za ještě normální cenu, prostě my jsme přišli, že jo, prostě v tom jako nejhorším, stejně tak to máš s energiema, ale to je přesně ono, jo, já si myslím, že prostě spoustu jako restaurací, možná i po tom covidu, třeba v Čechách, a teď jako nevím úplně, nemám nějaký jako data prostě, ale tak jak jsem prostě byl v kontaktu jako se spoustou jako restaurace, mají vlastně mý jako předchozí práci, tak třeba vlastně nevěděli, co bude, jakoby, co bude za měsíc, prostě ještě v době toho covidu, různý ty lockdowny a tak, a já prostě vím, co jsem se s nima bavil, že oni si třeba jako nechtěli jako buknout ceny na energie prostě na rok dopředu, protože prostě nevěděli, hele, vydržím to měsíc, vydržím to dva, tak radši prostě budu brát jako spotový ceny. A najednou se ti stane, že jako si to nepřiznáváš, teďka cena energie ti roste a ty si řekneš, tak tady prostě dva měsíce zpátky jsem si to měl buknout, teď to bukovat nebudu, teď už je to vyšší, teď a ještě mezi tím ti vyroste na dvojnásobek. A to většinou tady ty jako velký firmy to nemají. Většinou prostě jako tady ty, kteří jsou zavedený, zase my jsme trošku v jiný situaci, protože jsme prostě přišli, že jo, tak prostě nemáš to jako 5 let zpátky vybukovaný cena na nějaký jako budoucí biznis, ale spoustu těch firm prostě kupuje ceny, buď to přímo jako na burze, to znamená prostě mají svý lidi prostě, kteří jako nekupujou ty spotové ceny, mají nakoupený ceny na burze prostě, nebo mají zafixovaný ceny energií prostě, já nevím, na 3 roky dopředu prostě a fakt jako rozumí tím trendům, to znamená, že prostě jich zase ta jako inflace ne na všech komoditách se dotkne jako tou plnou měrou, nemáš většinou nějaký jako úvěry prostě, jo, jako... Jo. Prostě vstoupíš tam jako a seš ve formě, jo? Dá se to tak jako říct, přesně tak. Takže relativně jako pragmatický, dobrý, slušný, skromný marketing, jako bez velkého toho, trefili jste se do doby, vítr fouká obecně QSR-ku dozad trochu, dá se říct. No takže, ale Čechy jsou strašně malinkatý trh, že jo? Jako, kde je ten typ, kde je ten X bod toho, jako kde chcete bejt, dejme tomu v nějakém období, třeba za 3 roky, 30. Hele, my máme
vlastně, když jsme vstoupili do tohle z toho jakoby biznisu, vzali jsme si tu licenci, jak jsme si vytyčili cíl na základě nějakého jako průzkumu trhu a tak, není to nějaký, že bychom si řekli tak jako kolik, jo, prostě. V České republice nějakých 60 restaurací do 10 let, to znamená teď to další nějakých třeba 8 let. No, to je fér. Tam vidíme nějaký jako prostě furt jako white spot prostě a do těch 10 let je to poměrně ambiciozní číslo, protože přece jenom, když si vezmeš jakoby ty ostatní hráči, kolik jim to jako trvalo prostě dobu, třeba se přehlopnul jako přes tu stovku, že jo, prostě, ale ty velký značky jsou tady 30 let. No a rostly jim ty obchoďáky, že jo. A rostly ty obchoďáky tohle přesně tak. Měli ty lokace hlavně. Je to tak. Takže jako tohle je nějaký náš cíl, který jsme si vytyčili. Zároveň ale, jak si říká, jako Česká republika není úplně velký trh, to znamená, my vlastně vidíme a proto máme i ten biznis v tom Polsku, prostě se koukáme na to prostě z toho pohledu jako region, jo, znamená ten region jako centrální a řekněme jako východ, nebo tý střední východní Evropy, protože zaprvé ta vstupní investice prostě jako ohromná, máš nějaký aparát lidí, který ti prostě jakoby to všechno musí stavit, velký tým jako development, který samozřejmě hledá ty lokality, IT, marketing, tohle prostě jako udělat to fakt jako dobře, ta úroveň těch fast food, a o tom se můžeme asi bavit tady v Čechách. Prostě ohromná změna. Není to jen tak, že si jako otevřeš nějaký stánek jako s párkama v rohlíku, to asi můžeš být jako low cost, ale pokud to chceš jako fakt jako myslet vážně prostě a být jako v tom jako top of mind těch jako lidí, že prostě patříš mezi tu špičku, tak to prostě stojí ohromný množství peněz. A proto na to koukáme z toho pohledu toho regionu, jo, protože prostě pokud máš nějaký IT systémy, tak prostě vždycky je lepší to jako, nechci říkat vyvinout, protože samozřejmě bereme nějaké jako řešení, které prostě jsou jako na tom trhu, ale všechno to jako adaptovat prostě, dát to všechno dohromady, tak to prostě jako můžeš udělat rovnou pro dvě země a zase to tak moc jako navíc jako nestojí, když tam máš další zemi navíc a to. A koukáme na to z tohohle pohledu. Plus vlastně my jako firma máme druhou značku, což je Burger King, takže jako další věc a tak. A o tom to jako je. A to je zase jako velká výhoda tady těch fast foodů, že prostě jako nejdeš do toho jenom prostě jako otevřít s tím cílem tady pět jako restaurací. Asi si myslím, že by to jako nefungovalo v tomhle tom business modelu, který prostě máme my. Jako economics of scale, no prostě to tak, to je. No hele, všechno je nějaká značka, jo. A pak je portfolio. To znamená, když si vezmeš teďka ty hráče na trhu, máš KFC, máš Mekáč, do toho se tam sune trošku bagetka, že jo, bulvár. Když bych měl takhle, jako do toho jsou nějaký takový startupové věci, jo, Mexiko, já nevím, jako chodí, jakhle se tam něco jako začíná se hejbat, protože ten český trh, jak byl jako vesměs monotónní těma velkýma hráčema a je fragmentovaný tím zbytkem, tak je klasicky jako, jak se zaplní ten střed. Jo? To znamená menší řetězce, menší, a všechno to potom bude o konzolidaci jako trošku procesu. Předtím to jako i kdyby všichni chtějí růst. Vlastně. Jo? Všichni chtějí růst. Jako, musí růst, že? A musí růst. V dnešní době jako, ta ekonomika jako, je postavená na tom ne, růstu. Jo? Prostě, jako, a teďka to vidíš vlastně, já jak jako mluvím se s mnoha restauratéry, znám strategie mnoha restauratérů a znám vlastní strategie. Jako nejde nerůst úplně, ale vlastně ten růst byl před tebou Martin ze Živiny, to není jenom gastro, ale je to, jak uřídíš vlastně ten růst. Jo? Kam se chci dostat je vlastně, že ty už máš vedle sebe ustájený borce, někdo je lídr, někdo. Jak vlastně Popeyes chce jako útočit tou nabídkou? Jo? Nebo spolíháš na to, že Popeyes bude atraktivní, protože vlastně bude novej? Jo? Jaký je to teďka ta natura té firmy? Protože ty teďka trošku seš zajímavý tím, že seš novej. Ty, míním Popeyes. Jasně. Kdy přijde ten souboj v té nabídce? Jo? Protože Five Guys, jako do toho jsem trošku namočený, ale jako OK, taky přijde. Takže vlastně jako jak se bude odehrávat ten ta hra jako nabídková, jo? Jak to vidíš? Hele, má to jako určitý fáze, jo? My v první řadě tady v Čechách a vlastně i v té centrální Evropě byl hrozný prostor v tom jako kuřecím segmentu. Aha, dobře. Protože to se je další. To jsem ty fast foody jsou rozdělený, vůbec to QSR je ještě rozdělený vlastně na řekněme jako několik segmentů, máš tam burgery, máš tam kuřecí, máš tam pizzu, máš tam kafe, prostě že jo, v každém tom segmentu máš určitý jako hráče, globální, někdo se snaží prostě z těch lokálních hráčů se tam dostat tak dále. A v tom jako kuřecím segmentu, v tom smažním kuřeti, oproti třeba Spojeným státům nebo západní Evropě, tady máš jako jenom jeden brand. Jasný. Ale jako na západě těch značek je hrozně moc. V Americe
já nevím, 20 prostě třeba takových jako velkých, národních, nějaký už má jako globální přesah a tak dále, tak dále. To se nebojíme ani o těch jako fakt těch jako místních, dobrých, to já jsem byl v Londýně, tam koukáš prostě na tu ulici a tam prostě jako smažený kuře jako všude prostě. Já, jo, jako všude. Jo. A ještě v mnoha jako kulturních... Je to tak. A spoustu samozřejmě kopií těch globálních hráčů, to jsem taky viděl tady i v Čechách, kolikrát prostě jako jsem na, jo, prostě v jednom nejmenovaném městě. Ten je, může být takový, nevím, v český lípě, jak jsem jenom tam prostě přijel a tam prostě bylo nějaký jako menší bistro, normálně tam měl jako starý menu board, prostě jako KFCčko, říkám, ty vole, to jako známe, ale jo, tak prostě jako snaží se někdo využít jako tu díru prostě na tom trhu, který prostě jako, nebo která je, ale jak říkám, prostě jo, jako, a možná to je i taky ten velký jako teďka boom okolo Popeyes, protože prostě najednou je to tady vlastně, no, ty lidi řeknou, hele, nějaká jako kuřecí značka, další, co to jako je, ale v té Americe prostě, já nevím, vlastně Chick-fil-A je lídr v Americe, jako v tom kuřecím segmentu prostě, jo. Ale jako diametrálně kde, tam je snad 44% jako market share v tomhle tom jako segmentu a až teprve máš, by the way, vlastně v Popeyes přeskočilo loni, jakoby, že jsou druhý. Nad prostě jako KFCčkem, jo. Znamená vlastně ta značka jako roste, ta značka má ohromný potenciál. V Číně, prostě jo, růst. Jako... V Číně taky prostě, jo. Jo. A jako Ázie vůbec jako jsou prostě lidi, kteří jako milují smažený kuře, takže všechny tady ty značky tam jako fungují. Ale když si přesně vezmeš jako i ty globální trendy, tak třeba proč i my jsme si jako vybrali jako Popeyes, nebo když to řeknu, vybrali prostě jako, tak je to ta značka, která má ten drive, která jako roste neuvěřitelně, má zajímavý produkt, skvělý produkt, zajímavou prostě chuť, zajímavou atmosféru, zajímavou kulturu a tak dále, a tak dále. A teďka vlastně od roku 2017 pod vlastně společností RBI, vlastně franchisor, který to koupil od nějaký předchozí firmy, tak vlastně tomu dodali to know-how. Prostě RBI má to globální know-how, oni mají vlastně Burger King, vlastně Tim Hortons a tak dále, a tak dále. Henry McGovern je náš investor, McGovern, přesně tak. To znamená, že jako je tam spoustu know-how a ta značka prostě ten potenciál má prostě v České republice. A byla asi otázka času, kdy dřív nebo později by přesně přišel někdo a řekl by si, hele, tady ve střední Evropě, protože to není jenom Česká republika, tady chybí prostě, jsou ty globální hráči z toho kuřecího segmentu, ty tady prostě chybí a pojďme sem jako něco prostě přinést. A těch značek, který to může být, prostě může být jako mnohem víc. Wingstop, prostě Slim Chicken v Anglii a tak dále, tak dále. Prostě spoustu lidí to jako nezná, spoustu lidí prostě jako si říká, že ta jediná značka, která tady je, ta červená prostě, a ono to tak jako úplně není. A hlavně si myslím, jako my nemáme žádnou bariéru pro to, aby tady něco ostatního nebylo, jo, jako vždycky začneš v Praze, to jako musíš, ale ta Praha vlastně přemostí do zbytku těch Čech, jo, že zase jako ta adopce těch značek, na to tady potom všichni lační, jo, protože to tady prostě chybí, tečka. No, to tak? Já si myslím, tak? Že jo. Já si myslím, že to má jako velký potenciál. V tuhle chvíli bych všechny rád pozval na Gastrotek 12. dubna, kde budeš mluvit i ty, i Henry, v samostatném bloku, protože ten fenomén, jako ten fenomén toho biznisu, jako QSRovýho, nebo fast foodovýho, je prostě, a já když vidím ty data, je gigantický. Jo? A jako co si z toho může vzít ten restaurační svět, jo? Co si z toho může vzít gastrosvět? Protože jako gastrosvět jako chce vařit a chce jako mít suroviny, lokálnost, já nevím co všechno. V mnohem ten QSR svět je jako racionalizace, streaming, jako marketing. Takže, ale já věřím, že ty světy prostě jsou na jednom trhu. Jo? Co je ten efekt? Prostě je to rychlost, jo, těch lidí. Myslíš si, že se ta společnost zrychluje, že chce to jídlo jako rychlejc, jo? Hele, taky. Takhle, určitě jo. Protože jo. Dneska prostě někde všichni pospíchají, přesně tak, máš půl hoďku pauzu na obě, tak to prostě taky už ne každá restaurace ti dokáže jako v tomhle tom prostě jako, neříkám jako víc vstříc, ale naplnit prostě to tvoje očekávání, když prostě máš tu půl hoďku. Je to uspěchanost, takže prostě ta rychlost, ale já zase musím říct, že si myslím, že se to mění od té doby třeba před 20 lety, kdy jsi prostě přišel někam do nějakého fast foodu a teď jsi tam měl vyskládaný ty sandwiche, ty jsi si objednal prostě jenom jednoho číze a ty se dostal takhle za 15 vteřin, protože ten hamburger na tebe čekal. To je teďka v burger servisu, třeba od Ambi, jo, máš takhle jako tam ty burgery vyskládaný je. No, ale já si právě myslím, že teď se to jako otočilo, ale už před nějakou jako dobou, kdy dneska ten člověk, takový jako standardní speed of service v tom fast foodu je, řekněme, já nevím, 3 minuty, podle mě úplně v pohodě. 5 minut ty lidi klidně jako počkají. A radši si počkají těch, jako, když to řeknu, 5 minut. Máš čerstvě. Na to, že dostaneš čerstvě. Aha, protože tak to je prostě, zajímavý. Okay. No, jako dřív to fakt prostě nebylo. Fakt jako dřív prostě si přišel fakt jako do fast foodu prostě. Jasně. A ty tam jako byli v té
jako spustí. Prostě otočili tam, se, vzali. Přesně, otočili a se, tvůj. Vzali, prostě nebyl tvůj mobil, kolikoliv prostě jinýho. Jo? Okay. A samozřejmě ty fast foody mají přísný standardy, to znamená prostě není to o tom, že ten prostě hamburger tam leží prostě půl hodiny. Ten standard byl standard nějakých prostě 10 minut maximálně, pak prostě musel někdo jako přijít a vyhodit ho. Ale i tak, už to prostě jako není ono, když jsi zdal prostě nějaký jako burger s nějakým čerstvým salátem, tohle po těch 10 minutách, v té výhřevné spusti, kde furt máš tu teplotu. Se prostě, propojil do sebe, no. Přesně tak, a není to prostě jako dobrý, jo, a radši si počkáš ty 2 minuty navíc a dostaneš ten burger prostě, který je fresh. A to si myslím, že furt to dostaneš jako rychle, ale dostaneš prostě tu kvalitu, která prostě dřív v těch fast foodech podle mě jako nebyla, dneska jako lepší. Ty takže ta úroveň těch fast food se jako posouvá. Tak tohle si myslím, že je jako velký insight. Jo? Jo, tohle si myslím, že je jako obrovský insight. A myslím si, že ten insight je spotřebitelský, protože ten burger je můj. Je to tak? Je to ten tak? Burger je jako můj, jo? OK. Protože vlastně ty fast foody dřív byly jako pocem, tady jasně, máš nazdar. Jasně. A teďka i ten fast food vlastně se snaží personifikovat tu objednávku. Popisuju to správně? No jasně, jako no jasně. Zblížit se s tím hostem, který tam čeká a víc propojit ten vztah dohromady. Ale je to tak. A to je ten jako další trend a ono to souvisí i s tou jako digitalizací. Aha. Protože dřív, že jo, zase prostě standardní prostě nějaký jako setup vlastně v tom fast foodu byl, že si prostě přišel, měl nějaký pokladní pult, tam prostě bylo 6 pokladen prostě a když si prostě chtěl jako zrychlit jako ta restaurace, tak jsi tam musel mít všech plných jako 6 pokladních a ještě si kolikrát přidával lidi, kteří byli za nima, to znamená ten pokladní jenom přijímal objednávky, někdo za ním prostě poslouchal a takzvaně jako backupoval, to znamená prostě najednou šel, teď to vzal prostě tady nevím, burger, hranolky, pití, tady nazdar prostě zaplatil zákazník a ta objednávka prostě šla ven a tím se jako zrychloval ten speed of service. Dneska už to není, dneska prostě zase další jako ten trend v těch fast foodech je ta digitalizace. To znamená, prostě dneska se to dělá a to je třeba naše teďka velká výhoda, musím říct, že vlastně když rozumíš tím trendům, tak děláme ty restaurace rovnou designujeme tak, aby to odpovídalo tomu, co dneska prostě jako funguje trend. Mm-hmm. To znamená, ty vejdeš do té restaurace a máš ty kiosky, protože dneska prostě chceš, ta restaurace jasný. Chce prostě dělat co nejvíc objednávek přes ty kiosky a nám si myslím, že se to podařilo skvěle, protože třeba my dneska máme 90% objednávek digitálně, nejenom přes ty kiosky, protože do budoucna budeme chtít předávat jako další, další jako kanály, ale ta digitálnost je prostě skvělá. Proč je skvělá? Protože nepotřebuješ mít ty pokladní. To znamená, ty šetříš, neříkám, že šetříš labor, ale ty si ty lidi vlastně potom dáš do té kuchyně, prostě máš těch lidí tam teoreticky stejně, ale dokáže odbavit víc objednávek a tak. Zároveň ten člověk, když tu restauraci nadizajnuješ jako dobře, máš těch kiosků dost, tak ten zákazník nemá ten jako tlak za sebou, že prostě ti nikdo dejchá na záda, prostě nepotřebuje to, protože čím díl u toho kiosku seš, tím je větší hodnota toho košíku, která je. A potom, když ty objednáváš face to face, tak jako ne každý je stejně rychlej z té objednávce. To je přesně tak. A ty vlastně máš i víc dat z těch kiosků. No jasně. Protože i ty můžeš měřit vlastně rychlost té objednávky, třeba můžeš úplně všechno. Hele, dá se, to je zase o těch dalších systémech, ta digitalizace, je tam spoustu věcí, které se jako dělat dá, prostě ty dneska dokážeš udělat i v tom kiosku, prostě sledovat, to dělají i e-shopy, vlastně sledují tu cestu toho zákazníka a v nějaký fázi, že jo, ten e-shop dokáže prostě vyredukovat, že tady nám odchází prostě třeba 30% zákazníků v tomhle kroku, třeba před platbou, těsně, proč? Proč? Dokážou se na to podívat s marketingem nebo prostě s někým a říct si, hele, máme tady šílný nějaký smluvní podmínky, tohle lidi nechtějí odklikávat, nebo nemáme tady ty platební brány, tohle z toho a dokážou ti prostě jako přijít na to, jak ten biznis vlastně jako vlastně zvýšit díky tomu, že ti ty zákazníci neodejdou. To jsi schopný u těch kiosků teoreticky udělat taky, takže ta digitalizace je prostě skvělá a máš tam právě tu customizaci toho produktu. Takže dneska prostě, a my to zatím jako neděláme úplně upřímně, ale chceme jít tou cestou, že dneska si prostě vybereš ten burger a dneska prostě si ho zvolíš a prostě konkurence to dělá a teď si tam prostě vybereš, chceš přidat maso, chceš přidat sýr, chceš odebrat tohle, dáš si pití, OK, chceš si dát customizaci bez ledu, dneska čaj, si objednáš horký čaj a chceš k tomu mít tohle, oni ti ho standardně, si pak řekneš, tak oni ti ho taky dají, ale ty si tam všechno můžeš prostě navolit, ty obsluze tam všechno jede, takže ty samozřejmě u toho kiosku potom strávíš jako víc času, ale ty si to navolíš jako perfektně tak, jak chceš. A to dřív. Jako mohl to tomu pokladnímu říct. Ale kolikrát něco nedošlo, to je první věc. No, a nebo za tebou stálo 10 lidí? Stálo za tebou 10 lidí, nebo i on spěchal, on měl nějaký KPI, prostě manažer mu řekl, dneska prostě musíš prodat toho tolik a tolik prostě a to teď už ti každou chvíli si něco řekl a už ti nabízel něco jiného, úplně tě to jako odstáhlo od té myšlenky. Ale taky tam každý měl jiný tempo, každý no, měl, taky, ráno ano, se jinak vyspal. Ano, je to tak. Jo, to tak no, tohle je skvělý. A hele, do budoucna,
jako jsou ty věci, a jak říkám, jako my máme tu výhodu, teď co se týká toho jako asset typu, třeba toho jako Václaváku, že prostě rovnou jsme si vzali a řekli jsme si, OK, jsou věci, které chceme mít hnedka, které jsou standard, jsou kiosky, víš, třeba i menuboard, já nevím, u nás prostě byl, máme vlastně ve chvíli, ty vejdeš do té restaurace a není vlastně za tím pultem. Ten pult je vlastně jako, tak jako naschvál trošku jako schovaný, kde máš pak ten výdej a kde máš i ty poklany, samozřejmě si můžeš jít na tu poklanu, ale vlastně naschvál jsme ho tak jako schovali, aby jsme zase jako, nechci říct jako donutili ty lidi, ale aby jsme vlastně jakoby zvýšili počet těch digitálních objednávek. Na to máš uspůsobený ty kiosky, to zase jako počítáš, kolik těch vlastně kiosků máš mít na počet míst skrzině ta. A třeba ten menuboard je vlastně ve chvíli, ty vejdeš do té restaurace, tak jsme prostě chtěli doručit takový ten jako wow efekt, kde ty lidi přijdou prostě a řeknou si, tyjo, to je super, tady prostě běží jako nějaký prostě promo video, samozřejmě ty tam máme i jako menu, do budoucna uvidíme, co s tím chceme dělat, prostě je to skvělý nástroj, prostě jak tam pustit cokoliv, prostě chceš tam pustit nějaký promo na burger, na šejky v létě, tohle, je to skvělý, ty lidi mají to menu stejně v tom kiosku. Hele, tak já ti teďka zastavím, protože jsem hospodský ze Šumperska a poslouchám tady podcast. A teď se divím, proč Kastner pozval Blaževiče. A já to jako vlastně, co si z toho tvýho povídání vlastně můžu vzít, jo? Můžu si vzít marketingovou část, protože jako vy jste na to šli s nějakým lokalita, přístup, otevření, trend, jedna věc. Druhá věc je cílení nabídky. Prostě chcete být kuře, nejlepší segment, jedu. Když jste udělali, u vás nemůžu říct, že jste udělali první hospodu, ale prostě jste udělali první, tak teďka si řekl strašně jakoby zajímavou věc, a to je, že jste, když to řeknu, koukli na floorplan, viděli jste vchod, viděli jste, jak budou probíhat ty činnosti jako objednávka, výdej, prostě to, co vy umíte, a nějak jste to jako udělali, aby to fungovalo jako pro vás. Protože spousta hospod je prostě úplně blbě. Jo, jako od příchodu a ty lidi jako neví, že to je blbě. Oni jako říkají, takhle to asi jako bylo, jo. Takže jako, jak předělat bar? Kde mít první stůl? Proč mít první židli u vchodu, která není zastíně? Jako, to je přemýšlení o prostoru, což si myslím, že spousta hospod v Čechách je úplně blbě. Osvětlení. A je to základ. Jo, je to základ. To znamená to know-how, jako jak to funguje u mě versus jak chci, aby to fungovalo, to je jako velká věc. A ty lidi, jako mnozí nad tím vůbec nepřemýšlej. A pak to může být velká překážka, jo? Prostě pro ně. Total, jako to může. A to není jenom pro to zákazníka, to je i pro tu obsluhu. Ne, určitě. Když to prostě uděláš tu restauraci prostě blbě a ty lidi nachodí ty kroky zbytečně. Hele, každý krok. Je to tak, a, no. A pak je tam další věc, kterou vyděláte jako monstrózně dobře, všichni jako to. A český gastro dělá monstrózně nedostatečně, neříkám blbě, ale nedostatečně, protože ten skillset tam není. A to je analýza informací, dat. A vlastně, já nechci říct jako strojovost, ale strašně lidí z gastra říká, já to vím, ty vole, jako dej mi pokoj, jaký, ty, cože, jako systém, tohle. Já vím, kolik mám na tomhle, jako já ti řeknu foodco, ale potom víš, jako, že se v tom motaj, jako, že znalost těch provozních financí v reálném čase versus poptávka jim vlastně může zachránit podnikání. Protože teďka ta poptávka je pod stresem, náklady rostou, profitabilita a tak dále, tak dále. A oni se v tom jako motají a jako nadáváme všichni na vládu a DPH a tak dále. Ale ty se můžeš z mnoha věcí vymotat pomocí jedniček a nul. Jo? Takže proto si myslím, že to, proč bych tě měl poslouchat, je vlastně, a to jsme ještě nezmínili, marketing, jako úplně další věci a tak dále. No ty kráso. Jako, hele, to je biznis budoucnosti. Vlastně, ty se připravuješ konstantně na nějakou jako budoucnost. Že jo? Jak zefektivnit ten model, jak se dostat. A já jsem tě zastavil v jedné věci, pak jsem tě, kdyby si mohl ještě popsat, vlastně ten, jak plánuješ ten floor plan, protože to mě docela zajímá. Jo? Jaký jsou pro tebe KPIs v tom prostoru? Hele, my jsme, Václavák byl hodně specifický v tom, že my jsme neměli to know-how od té značce jako takový, protože tu lokalitu jsme, řekněme, našli nějaký říjen, listopad 2022, ještě řeknu tak. Tady jsem byl jedinej, to znamená, my jsme to prostě navštívili, že jo, jako s brokerem, neměli jsme žádného architekta, construction manažera, nic. To znamená, že prostě a bez tak nějak znalosti té značky, já jsem do té doby navštívil Švýcarsko, Rumunsko, tohle, já jsem pak jako navštívil všechny vlastně země v Evropě, vlastně kde Papajs je, a dlouhodobě vlastně já
od 16 dělám, jako když to řeknu prostě takhle v nějakým jako gastru, food and tech prostě a vlastně jako fast foodech, takže vím prostě, co jsou ty trendy. Mm-hmm. A já se pamatuju přesně, že tam jako přijdeš do té restaurace a teď to by the way dělám stejně, když máme jakýkoliv nějaký jako složitý prostor, tak to dělám úplně stejně. Chci každou tu restauraci vidět, chci si ji prostě projít, s tím teď už máme jako architekty, tohle to prostě rovnou projdeme jako na místě a říct si, OK, takže tady již vejdu, tak tady chci, aby prostě ideálně, když jsou více podlažní prostory, což je Václava, aby prostě nahoře bylo samozřejmě co nejvíc místa k sezení. Musí tam být ta kuchyň, respektive se pak můžeme pobavit, už dneska jako nemusí, ale to jsme tenkrát ještě jako nevěděli úplně. Takže chceš tam mít nějakou kuchyň, ale už třeba zázemí pro ty zaměstnance, to znamená šatny, nějaký sklad, tohle, minik už si dáš jako prostě dlu a tak dále, ale musíš mít to, co prostě má při ruce, znamená kuchyň, nějaký ten jako příprava na ty sendviče, prostě nějaký ty chlaďáky, tohle, aby samozřejmě s každým jako masem nejezdili někde výtah nebo nechodili prostě schodama a tak dále, Ale prostě chceš udělat ten jako wow efekt, to znamená, že prostě jako pravidlo číslo jedna je maximat, jako mít co nejvíc prostoru pro zákazníky v tom jako přízemí, kde vejdou do toho hlavního chodu. A to je jedno, jestli pak máš druhý... ještě jedno to popiš, jako co chceš mít dole? Chceš mít ten jako wow efekt wow a efekt? Chceš mít i co nejvíc míst k sezení, prostě ideálně. Jasně. To protože znamená... většinou ten jako to přízemí, když to řeknu prostě přízemí, protože pak je jedno, jestli prostě máš tu druhý patro nahoře nebo jo, prostě dole, tak většinou, když to je dole, tak je prostě... to blbý, protože je to temný, znamená, ty chceš, aby ty lidi... Nechceš jenom kuchyň. Prostě. Nechceš jenom kuchyň, to je ta největší chyba, že prostě se budu snažit nacpat co nejvíc kuchyně. Abyš ten nahoru, to nefunguje. Ale jako může to někde fungovat, Já nevím, prostě jsou restaurace, ale tam už musíš mít jako destinaci, asi já nevím přesně Brazílie, tohle spoustu jako restaurací, prostě kde jdeš jako dolů, ale tam je jako všechno prostě, jo, tam asi nebyla jako jiná možnost, takže asi to jako fungovat prostě může, ale třeba naproti nám je výtopná, která má vlastně jako nahoře v prvním patře, já si pamatuju, tam jsou hrozně dlouhá, oni mají vchod z takový jako pasáže jako tý Fénix. Dlouho jsem o tom pomalu jako ani nevěděl, nebo to víš prostě, ale nevíš, jestli to funguje, nefunguje, oni měli nějaký jako zatměný, v okna mi to přibylo tohle a teď najednou se stalo, oni to zrekonstruovali, udělali tam jako větší prostor, že celý to první patro najednou krásně vidět a od té doby, co jsem tak jako slyšel od kamarádů, že tam prostě byli najednou všichni známí trávy na Instagram, že prostě tohle byli tam a tam, najednou to prostě může jako fungovat, takže ono jako dáš se udělat jako další věci. Takže vchod prostě. Schrňme prostě, to pro všechny lidi z gastra v Čechách. Jasně. Vchod, přátelé. Musí tě to vítat prostě, jo? Přijdeš, dobře. Musí to vítat tohle. Další věc teďka v těch trendech, ten digital, to znamená prostě chceš tam mít ty kiosky, prostě aby ty lidi na to jako narazili, aby je to jako zastavilo, aby nebyl ten jako první nějaký pokladní pult, nebo nějaký prostě, já nevím, asi možná pro ty restaurace to není úplně ončo, ale já si myslím, že dneska už spoustu jako restaurací jde tou digitální cestou. No to my, hele, přeložme si to, jo, jako kiosky v hospodách jsou zatím blbost, asi blbost ale, zatím, jasně, ale, dobře, byli jsme u vchodu, tak asi druhý chci vidět třeba menu. Jasně, přesně jo, tak. Jo, jako, přeložme si to do řeči jako hospodský. Nebo tam dám i takovej jako ten stolek, kde prostě v těch jako lepších restauracích bývá prostě nějaká servírka, někdo oni ti tam dá, jak ví to, počkejte tady prostě na obsluhu, my vás jako uvedeme, což normální hospody to jako nedáš možná, no hele, když nejsi úplně busy. Já bych byl kreativní, protože tam ty můžeš jako dát i, dejme tomu, když to řeknu úplně blbě, Ačko nebo něco, no, anebo zadní stěna, jako když nemáš úplně bar, tak můžeš dát jako u nás skvělý burgery a něco. Jako dáváš tu message, jako přijdeš do vchodu a ty víš, kde chceš bejt. Jo? Tomáš Karpíšek v Ambi, jako když přijdeš do každý Ambi restaurace, tak máš z první pikosekundy jasno, kde seš. Ano. Podle mě teda. Ano. Jako. A i zároveň, co je třeba v ten den, přesně jak to říkáš ty, když tam prostě ten den, ta obsluha, prostě oni se dohodnou, prostě co je na menu, co prostě chtějí prodávat, co je dobrý, co je nějaký signature product, ať už to je nějaký burger s trhanem, masem, cokoliv. A teď prostě se mi vždycky líbí přesně jaký to dřevěný, hezký Ačko, ručně namalovaný, napsaný, prostě jo, vítejte, prostě dneska máme specialitu, prostě ne tohle. Jo. No tak podle mě 50% lidí si rád tohle. A prostě. Pro tebe jsou to ty kiosky, to znamená, přijdu do a ten jasně, kiosek, co je na tom kiosku nejdůležitější? Hele, musí to být jednoduchý, rychlý, intuitivní, prostě rychlou odezvu. Rychlá odezva. Vždycky štvalo, když ťuknu a ono jasně, to jako, to trvá. Vím ten procesor, jak nabíhá, to by mě rostlo. Ale to ne, to musí být, musí to být jako rychlý. A já třeba jako na schvál zkouším, prostě, ať jsem fakt jako kdekoliv, kde prostě mají ty kiosky, takový, když máš tu stránku s tím dlouhým menu, tak tím prstem jedeš nahoru, prostě jak na iPhone, jestli to je rychlý nebo ne, protože kolikrát máš potom starý iPhone 10 a už je to pomalý, už ti to jako vadí, tak víte, jako pikosekundy prostě navíc a to, takže tohle, ale přesně jako ty to můžeš využít
tomu jako dáš tam nějakou tu první stránku, my tam máme takový jako hezký, hezký jako video, prostě to nemusí být jako statický nějaký obrázek, tohle musí to být jako hezký, ne moc kroku, prostě kolikrát tam cpou, přesně takový to jako loyalty, snaží se tam prostě jako nacpat, jo, tady se někde přihlašte QR kódem, tohle a to mi připadá jako zlouhavý, samozřejmě je to ten trend, ale musí to být jako příjemný, musí to prostě být jako friendly, no. Jo, obsluha, další věc, prostě, jako... Musíš mít, když přijdeš do restaurace, prostě. A co teda jako poslední dobou vidím trendy. A já nevím, jako, nevím, čím to je, protože já vnímám jako teďka ten fast food, prostě, ale jako nejsem úplně expert na ten, jako, na ty klasické restaurace. Hrozně jako, se jako, nechci říkat zhoršila obsluha, ale kolikrát čekáš jako na placení. Jo, to je peklo. Ale jako, a stává se to jako poslední dobou hrozně moc. Čekáš ty už vlastně, jako dobrý, spokojený seš, oni přišli, rychlí tohle, jo, jídlo taky, všechno tohle. A pak jako čekáš, máš dojedí, no a 10 minut nic, 5 minut nic, prostě a to. Hele, jako, tak když ještě jsme dělali v Prazdroje, dělali jsme jako různý výzkumy, tak máš několik momentů, které jsou zásadní, jo, v restauraci. A strašně v Čechách se podceňuje moment placení. Protože ten ty můžeš dělat všechno správně, placení je prostě jako alfa omega. A já jako, to je tak strašně, já nevím, proč je to tak těžký to naučit jako v Čechách. Nevím. Protože jako i třeba u nás, když to řeknu třeba v Plzni, nemám jako někdy radost toho, jak zvládáme moment placení. A to můžeš říkat, jak chceš. A já nevím, jako v čem to je, že vlastně ty lidi, třeba i servis, jakoby si řekne, jo, tamhle ten stůl jsem možná jako, to je dobrý, to jsem brzo obsloužil, hele, jídlo jim docela chutnalo, ty vole, dobrý, jako jsem v pohodě. Nejseš v pohodě, ne, vole. Ne. Ty to můžeš monumentálně, jasně. A v tomhle podcastu můžem mluvit prostě, skurvit tím, že prostě, ale fakt monumentálně. Ale jo, je to ta. Ne, protože prostě jako moment placení je v současný český gastronomii hororový. Jako hororový, jo. Hele, může ti pomoct Kverko. Kverko je fajn, dobrý, OK. Někdo s tím může mít problém, nebo ne, někdo to může mít rád, nebo ne, a tak dále. A Kverko určitě pomůže, ale jako obsluha a placení je prostě peklo. Což u tebe vlastně se odbavíš na kiosku a seš jako vypojit. Máš problém s tím, že tam ty lidi sedějí jako na Wi-Fině, nebo prostě zabírají místa, nebo to není problém? Hele, problém to není. Záleží na té lokalitě. Musím říct, že my třeba na Václaváku jsme tu restauraci, když to řeknu, prostě předimenzovali co do počtu míst k sezení. Okay. Což je ale zase daný zase tím prostorem, prostě chceš to využít do maxima, je to jedna z největších vlastně, když to řeknu, prostě fast foodových restaurací v České republice po tom jako rozměru, to má skoro 700 metrů čtvereční. Takže jako pak si řekneš, ale tak já nevím, uříznu tady trošku jako místa a nedám sem ty stoly a možná někdy do budoucna, nebo to udělám jako rovno. Takže v tuhle chvíli jakoby těch míst k sezení máme jako víc, než je potřeba a je to vždycky jako lepší být prostě jako předimenzovaný, takže ten problém takový jako nemáme. Jsou lokality, které jsou, já nevím, může být prostě někde u nádraží tohle, kde ty lidi jako čekají a ten problém tam jako může být. A to se potom jako standardně zase řeší tím, že prostě, když tu restauraci stavíš, tak prostě nedáš ke každému stolu zásuvku. Jako vybíráš prostě a to. A to je dneska taky trend. Prostě dneska fakt přijdeš a nikdy je to blbý, jo. Prostě potřebuješ si dobít rychle jako, já nevím, notebook prostě nebo telefon, chceš si dát kafe, máš půl hoďku prostě jako pauzu, prostě udělat si nějaký to, ale udělat tím jako ten business prostě. A přijdeš do té restaurace, hledáš zásuvku a nikde jako nic prostě, jo, tak to zase úplně jsme nechtěli, že zásuvky jako máme a tak. A toalety. Ty krásu. No, jako. Ale to pozor, a to třeba na tom Václaváku, to je další věc. No. Jako my jsme, a já třeba nemám rád přesně, přijdeš do velkého fast foodu a tam máš jako jednu kabinku pro chlapa, jednu kabinku pro ženskou. A zamknutou na kód. Zamknutou na kód prostě, ale i ta jedna prostě, je to jako to, ale těch míst je tam třeba 80. Já vůbec to nechápu, jak to dokáže tady to jako projít nějakou hygienu. Kolaudací, ale jako asi dobrý. Ale my třeba i na tom Václaváku, jako jsme to si myslím jako udělali dobře, prostě tam jako na to, že to jako fast food, prostě si myslím, že jako zákazník, já mám 4 kabinky na záchodech, prostě pro ženský, 3 pro pány, 3 pisoáry, jako neviděl jsem zase žádný jako fast food, kde bys měl těch jako toalet tolik. A podle mě ale je to zase jako zásadní, může to být nedostatek, pokud ten restauratér, a to nemusí jenom fast food, tady to jako prostě podcení prostě, protože když ten biznis máš, tak tě zase prostě naštve to, že prostě ty jdeš jako si odskočit na záchod a čekáš někde jako 10 minut prostě frontu na to, než se na to nedostane jako řada. No a nebo ta čistota a já nevím. Ta čistota, to je jako další věc prostě, jo, takže to zase prostě jako nepodcenit to místo, ale to zase vychází z těch jako dát prostě. Ty můžeš mít jako dobrou lokalitu a řekneš si, hele, nejsem si úplně jistý, prostě tak to tady trošku jako podcenit, co kdyby to, a pak je to prostě hrozná pecka.
a řekneš si, ty vole, kdybych já to prostě blbec prostě udělal trošku jako větší, tohle z toho a to, zaprvé ušetříš hromadu peněz, že jo, prostě na té další investici, protože si pak řekneš, tak do toho za dva roky prostě naspu prachy, ale za ty dva roky těch zákazníků prostě můžeš promluvit tím jako nasrat tolik, že ten biznes jako půjde dolů, jo. Jo. Tak hele, jsem hospodský ze Šumperka, jo, takže už mi řekl, že jako udělat, jako musím se podívat na tu svoji hospodu z pohledu floorplánu, kde mám ty chyby, jo, protože prostě jestli nemám dobře vchod, vole, tak prostě jasně. Špatně. Display menu, respektive jako rychle udělaný, jako možná i to souvisí s konceptem. Prostě my děláme přesně kuřata a tady máš kuře A, B, C, D a tedy. Jasně. Jasný, tak to dobrý. Takže vždycky, že jo. Já prostě hele, oni, jako opakujem to, co je známý. Je to tak, jako, je to tak. Není ano. To žádná vysoká škola. Jedničky a nuly, to znamená analýza a schopnost udělat z analýzy nějakou jako syntézu do nějakých jako věcí, které bych měl dělat. Super, dobrý. To jsi mi pomohl. Pomohl jsi mi teda s tím marketingem, že teda tyvo, jako nemusím tady jako, a měl bych jako asi jo, OK, možná si vybrat jako na koho a co mám dělat, dobře. A teďka mi teda řekni do prdele, jak mám jako v Šumperku najít ty lidi, tyvo, jako na ty číšníky, tyvo. Jako a kurňa, mekáče přetejkají lidma, že jo, nebo fast foody přetejkají jako mladejma, tetovanýma, tyve, a do té hospody jako, já nemůžu sehnat ani, tyve, co. Kde to do prčic jako děláte líp? Hele, nevím, jestli to děláme líp, nebo takhle. Platíte jako, líp, takhle. Tyve, nebo já nevím, kde to děláte líp. Je to jako boj, to vědí všichni prostě dneska jako v gastru najít lidi prostě. A teď se nemám ani o tom, že chceš jako najít dobrý lidi, prostě to už ne, je jako počkej, je já, jako bavíme jako se lidi. Přesně, jo, jako, najít jako lidi, že to má prostě jako nohy jako, a ruce, přijde to včas do práce. Ale prostě kde lovíte ty mladý, tyhle nadšený, já nevím, hele, já pozdravím. Jako tam je asi o tom, co tím lidem jako nabízíme. Co jim nabízíte? No já si myslím, že hlavně v těch jako fast foodech celkově je to o té flexibilitě, to je první věc. Takže co, hodinový úvazky? Hodinový úvazky, prostě těch lidí máme jako hromadu, ale neznamená to, že každý prostě ti dělá standardně jako fond hodin, prostě my jsme jako v tomhle flexibilní. Jo, prostě tady prostě máte hodiny a vyberte si. Jsem přesně 18 letý, já nevím, prostě středoškolský student, tak prostě já si myslím, že on jde radši jde prostě do toho fast foodu pracovat, protože ví, že za prvý to tam má všechno jako na pásce. To znamená, všechno je to tam prostě dobře. Jako to, což pro někoho to může být jako nevýhoda, záleží na typu smlouvy, že leto se změnilo zase, že DPP musí odvádět. A no, děláme tohle. Mnoho kroků v tom, aby se ty věci úplně jas tak jako neměnily. Aby se, no, já doufám, protože, no ne, jako tak víc co. Ne, to určitě nedopadne tak, jak je navržený, to ti můžu říct. Jo, tak dobrý. No protože jako samozřejmě jako nikdo se dneska z těch jako velkých korporátů prostě jako nelajzne dělat cokoliv prostě jako na černo a to ten restauratér, hele možná jo, možná ne. Ale jsou osvícený, jako, je to tak, hele každýho prostě věc, ale já si myslím, že prostě když hledám nějakou jednorazovou tady brigádu prostě na měsíc, tak asi je to jako výhoda, prostě to jako nemí na smlouvu, fajn, ale pak přesně si myslím, že ten jako restauratér neumí s těma technologiema, nedá se ten inzerát na všechny ty servery, prostě odkaď jako taháme ty data, prostě dneska sledovat ty trendy, jako složitý, já taky dneska prostě nevím přesně, jako, co je nejúspěšnější server, na to zase prostě máme jako lidi, máme nějakou agenturu, prostě oni nám jako poradí a tak dále, takže to je jako jedna věc, že prostě jako cíleně lovíš tam, kde ty lidi jako jsou, prostě. Ta flexibilita, prostě jako víc tříc a myslím, že přesně ty zaměstnanci dneska jako o to přece jenom jako fast foodu vědějí, stejně jako ten zákazník, že prostě to má tu je to jako safe, jo, ještě prostě řeknu takhle. Prostě a jste zase na TikToku? Hele, my jsme, podle mě teďka papáš Česko není na TikToku, máme v Polsku podle mě jako jo a funguje to skvěle. A jako může to taky být, no, prostě jako dneska jako můžeš nabírat prostě i přes ty sociální prostě média. Takže nábor, prostě servery, já nevím, ano, všechno, ano. Sociální média, jako struktura platby a struktura zaměstnání, hodinová sazba, ano, to znamená, neexistuje krátkej, dlouhej u vás? Hele, neexistuje spíš, protože máš tu většinu těch lidí, kteří to nepreferují. Dneska dobře. Prostě ty lidi nechtějí stát 12 dní v práci, prostě nechtějí. Ty je rychle zaškolíš, to znamená. To je další věc a to je to, v čem ten proces toho tréninku, kdy vlastně, podle mě, jako restauratér dneska už hledá někoho s nějakýma zkušenostmi, protože ještě prostě přijde někdo, tak dobrý na to, aby točil někde u stánku prostě na mácháči jako pivo, asi si myslím, že jsi schopný naučit jako rychle a pak ti tam tu brigádu jako v létě oddělá. No, počkej, i tohle je challenge, jo? Jo. No, to je. Nebo takhle, spíše challenge, jako, že je to někdo, aby je to někdo naučil, jo? To je další, no jasně, no. Jako, jasně, že chtějí, že spoustu gastrařů jako si myslí, že prostě jako chtít naučit lidi dělat dobrou práci, to je, to by si myslím, že jako jeden. No.
jeden z těch bodů. Ale a to z toho provozu, ten jako trénink jako takovej, to je jako alfa omega všeho prostě. My nemůžeme růst, když prostě nebudeme mít dobře vytrénovaný lidi. Jako samozřejmě ty lidi nejdřív musíš mít, jo. Ale když už ty lidi jako máš, tak je musíš vytrénovat. A největší chyba, co podle mě jako se děje, je, že přesně jako ty zanedbáš ten trénink, nebudeš tomu věnovat ten čas. To znamená, ty nabereš toho člověka, řekneš si, OK, tady máš nějaký, já nevím, tady tréninkovou kartu, prostě přečti si to tohle, prostě to víš, že lidi si zapamatují jako 10% z toho, co si prostě jako přečtou. To znamená, ty opak postavíš reálně prostě na ty fůzovka jako na hranulky, aby dělali nový hranulky. A on to prostě jako neví, dává tam toho víc, dává tam to moc i s těma lidma, musíš mít prostě tu trpělivost. Ale když tu trpělivost jako tomu věnuješ a ty jim ten trénink dáš, tak máš člověka, který je prostě šikovnej, on ti tady prostě bude pracovat 14 dní tohle v pohodě, a pak řekneš, hele, dobrý, tak ho prostě tady dáme na něco, jako už to řeknu složitějšího, prostě aby dělal sendviče. Jo, jako prostě posouváš ty lidi dál, ale musíš prostě jako trénovat, prostě musíš. Já to říkám prostě všem jako i u nás, jako tím jako manažerům tohle, prostě musí věnovat ten čas tím lidem, aby je to prostě jako naučili, jinak to prostě nefunguje. Prostě jako ne. A to je přesně tohle, co, když se vrátím k nějaký restauraci, jako moje doporučení je prostě věnovat se tím lidem, protože ty lidi si něco nový. A tak ty bys nemohl ani růst. To, jako no, jak chceš stavět pobočky, když si nevychováš no, jako lidi od spodu. Jasně. Chci vím, že my jsme ten Václavák otevřeli a měli jsme třeba 65 zaměstnanců. Ale ten zase úspěch, to, že tam byly takhle dlouho ty fronty a tak a ty tržby prostě a jdeš vlastně od rána do večera. My jsme otevřeli prostě v 9, tam už čekali lidi vevnitř, a nebo jako venku. A zavíráš v 11. A zavíráš v 11 a ty vlastně jdeš jako non-stop, tam není ani žádná jako špička prostě, že bys tím lidem řekl, dobrý, teď si tady udělejte tu přípravu, tohle to prostě budeš mít 3 hodiny špičku prostě, v té špice prostě ty lidi nepouštíš na tu pauzu prostě, tady 3 hodiny se jako hecneš, pak je pustíš prostě na 15 minut prostě zakouřit, oddechnout tohle a pak zase v 5 začne ta večerní špička. My jsme jeli jako non-stop a my jsme vlastně jako ne jako zjistili, ale to je zase ono. My jsme tak jako nečekali, že to bude takovýhle úspěch. A museli jsme nabrat ty lidi. Ne každý to zvládnul, takže nám nějaký lidi jako odešli tohle. My jsme v listopadu nabrali 60 lidí. Takže jsme skončili na konci listopadu na stovce. Ale teď jich jako máš 60 lidí, ale z toho máš prostě ty lidi, kteří se nabrali, já nevím, 20. v listopadu. Ale kde chceš vytrénovat jako 60 lidí? To byl jako, jako neuvěřitelný úkol prostě i pro ty manažery, že jo, pro ten jako máme holčinu šikovnou v tréninku, která prostě jako ty lidi trénuje a tohle. Ale prostě přesně jako jsme museli se postarat o to, aby těch 60 lidí, aby si jim jako nedal to tričko a neřekl, hele, tady teďka jako uklízej stoly tohle, protože i tohle je svým způsobem nějaký jako standard, že prostě musí ten hadr vzít takovejhle umejt dezinfekce a tohle, jako nemůžeš mu jako oblíct ho a říct, tady už běž a prostě tady uklízej a ti to jako čistý, prostě to nefunguje, musíš tím jenom to jako předat nějakou tu message a vytrénovat jenom. Dobrý, hele. Hospodský ze Šumperka, to znamená, já nevím, proč jsem řekl Šumperk, ty vole, hlavně mě prostě nás za to lidi nezabít, jako musím si brát Kroměříč nebo Plzeň, jo. Tak si z tohohle rozhovoru beru koncept cílení, to znamená nabídka, kdo jsem kuře, nebo jsem jako nejlepší hřízek, nebo svíčková prostě v nějaký lokalitě. Přesně tak. V nějaký lokalitě, kterou jsem si vybral. Sedím v prostoru, který jsem si vybral a ten musí fungovat. Pak musím trošku se zajímat o to, co se v tom prostoru děje z pohledu jedniček a nul. Z pohledu customer experience, to znamená z pohledu toho, co, jako, jak se starám, jak to mám ten proces, jak to mám vlastně, jestli to stojí i na mě, nebo jestli to stojí na tom, na té rutině, kterou já tam zavedu. Pak těm lidem jako nemůžu na ně, ono už nikdo neřve, jo, ale jako třeba, že mám v kuchyni jasný postup na to, jak se nějaký jídlo tváří, vydává, jak ho ten číšník nese, prostě mám jasný manuál postup. My máme u nás ve firmě prostě postupy na nováčka, na pozice, na cechy, takzvaně prostě jako ten interní body language, jakoby důležitý. A beru si z toho samozřejmě jako pak ten marketing a tak dále. Takže jako jo, hele, to jsou dva sice paralelní světy, každý jiný, ale vlastně ty pravdy nebo ty věci, které fungují u vás a vy jste tak dokonalí v tom, že to aplikujete, tak prostě kdyby si z vás vzalo gastro 10%, tak jako... Hele, je to tak, no. A ještě bych tam možná jako dodal,
si říkal, jako ty jednička nuly, prostě umět se jako zanalizovat ten biznis, ale já bych to jako nebral jenom z toho pohledu jako zákazníka, ale to, co se mi děje jako v zárovtí kuchyni, celý ten jo, to jako myslím. Business, ne, jo, to myslím. To jsem... inventury, tohle, jo, hele, a všechny tady ty věci. Hele, protože... já myslím zejména vnitřní jedničky a nuly. Jo, protože ty jedničky a nuly, které přijdou od zákazníka, tak minimálně každý ví jako strukturu tržeb a jestli mi dělá víc oběd nebo večeře a food cost, jako tam si myslím, že český gastro jakoby je. Ale jako obchodní podmínky, zásoby, propojený prostě jako interní, když to řeknu, transakční systém vnitřní, jako u nás ve firmě nesmí být věc bez evidence. Což už je jenom jako, to klade obrovský nápor na to, na tu vnitřní disciplínu. Jo. Ale pak ti to pomůže hrozně v momentu, kdy je pruser, tak ty víš přesně, jako, jako co máš dělat. Přesně tak. Dobrý, hele, good luck, jo. A vidíme se na Gastroteku. Jo, budu se těšit. Tak to bude, super. To bude super, no. A vidíme se i dál. Tak ti děkuju, hezký den. Taky díky. Díky se. Povídání s profíky od české gastronomie.